Tak fakt ne, vypadá to, tohle jsou tyčky, ty jsou z čarodějnic, ale blazerody nikde, přestože jich to zabilo už docela dost, ale v tom případě by mělo jít přidat do té bedny AI upgrade, Artificial Intelligence upgrade, který by měl způsobit, že pak z toho padají i ty vzácné looty. Akorát, co to vyžaduje? Au, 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 dva diamanti, kvarc mám, gold mám. No což? Tak tedy vyrobím. Vyrobíme si AI upgrade. AI. Mám-li tolik diamantů? Jo, tak diamanty jsou. Diamanty a zlato. A už mám zase plno. Ochich, ochich. A tam byl ten, no otázka, jestli mám kvarc. A kvarc bych ideálně plácnul fortunem, ale zatím nemám, kašlu na to, ale nemám ani pořádný, já mám paxel s, víte s čím, vlastně ne, já to můžu udělat jinak, protože se můžu to rozemlít něčem šikovným. Ideálně, že jo, v Sagmilu, co na to Sagmil, kolik mi hodíš? Sagmil hodí 4 plus ještě Certus Quartz s nějakou pravděpodobností. Tak jo, 4 to jde. Takže to, tu vezmeme zase siltačem zpátky, hodím to do Sagmilu. Aha, tady se mi rozemlel iron a ještě to teď čeká. A já zase nemám místo. Takže si tu něco vyhodíme, spoustu toho dirtu třeba. Iron dám bokem a nasadíme tam Nether Quartz. On se ho pokouší péc na sklo, to nechcem. Nevypouštěj to pryč. Disable. Tak. Pojďte Nether Quartzi. Teď jsem si vyrobil další sklo. Tak, no, teď snad, jo, ten AI upgrade nejdřív chci, protože budu potřebovat ty Blaze Rody. Teď si odsaď zase vyndám tohle, čímž si zaplním inventář zase úplně zcela. Takže ještě dřevo odložím, tady tyhle blbostě. Tak a AI upgrade, jo, budu potřebovat ten upgrade case. Ty si myslím, že bych mohl mít skladem. Mám jich jenom 60, nemám tam náhodou AI upgrade, že ne? Nevypadá to. Takže co teď? Jo, takže máme AI upgrade, se kterým zase zaletím tam, nebo spíše tam teleportuju a zkusíme ho tam vrazit do bedny, šup a je tam, tak mladši ukáž. To se hodí i na jiné moby, že při nich teď budou padat ty vzácné snad, vzácné věci. Může být rychle pryč, jestli už byl Blazer, tak bude brzo tady. Ten spawner měl být aktivovaný vlastně i odsud, já jsem blízko něj, on je někde tady, takže tady klidně můžu vyčkat chvilku a počkat, jestli se mi tu objeví Blazer do barelu. No to jede pomalu v těch trubkách docela. A už jsou tady, hurá. Tak jo, funguje to. Blazerody z toho padají. A dokonce, díky tomu AI upgradeu z toho padají XPčka. To by bylo hezké sbírat a to se dá, na to jsou zase nástroje. To je hezké. Pojďte hezky k tatínkovi, kuličky moje. Bych tam mohl i vlézt, ale zatím se jim nějak nedaří trefit. Ne, nevidíš mě, neexistuju. Umři. A ty taky, umři, abys po mě nestřílel. Já to tady asi nahoře zavřu a otevřu si to o jedno níž. Ježiš, ty ventilátory jsou hrozné. Pojď. Au, on mě stihl kousnout.
tak. Takže i na XPčko, to hezké, to je milé, já už zase mě kousím. Já bych ideálně, kdyby tu šlo stát, au, aha, nešlo, asi, umřu, Uf, to jsou dneska akce teda, Takže opět zhůru k deadpointu. Teď když to rozbiju, tak to všechno popadá dolů. Echich, a nemám u sebe žádné kostky. Knapsak vlastně nemám teoreticky, jenom to tak zvláštně předvádí. Tady mám ty věci, to je zajímavé, že když umřete, tak vlastně ten druhý hotbar zůstane. Ale já potřebuju kostky. A jo, tady mám naštěstí cobblestone vlastně. Takže si to tady zkusím obestavět, aby mi ty věci nespadly dolů. Ale no tak. Takže i když jsem netopír, což je cheating, tak jak vidíte, stejně nemám vyhráno. Netopír má 3 srdíčka a s tím se moc nedá frajeřit. A navíc jsem přišel o ty XPčka, které jsem tam nazbíral a kvůli kterým jsem vlastně zemřel. Tak co myslíte, bude to stačit na zachycení toho, co vyletí? Se pokusím podstavit pod to, ať maximum zachytím já asi. Jo, vypadá to, že se to vešlo všechno sem. No, tak aspoň tak. Tady zase, zajdu to se sbírat, pojďte, než mě uvidí. Mám tady to sklo tady nemám. Tak, že to nemůžeš, pavouku, to není dovoleno. Tak, já to zase zavřu, XPčka zatím oželím. Nebo oni padnou i tady má. Aha, přes škvíry, zdá se, že jo. Ale no tak, nepadej. Stejně je to teď plošina. Co tu je? Spousta luků, jo. To z nich začalo padat, no. To se taky bude muset vyřešit. Luky vyhazovat víceméně. Pak je tu metoda, jak dostat z předmětů jejich enchanty na knížky. Takže dají se enchantované luky třeba schromažďovat, protože tam je power 1 a tam si z toho můžu sundat. Můžu taky spojit dva luky z power 1 a myslím, že jestli existuje power 2, tak se to hodí. Blbé je, že to zaplní tu bednu potom a nepůjde do ní vlastně dávat věci, takže se musí vyřešit nějaký filtr, který luky bude vyhazovat nebo něco z nich dělat šikovně. Díky tomu, že jsem tam dal ten AI upgrade, tak vlastně teď z nich padá to tež, co by asi padalo, když bych je zabíjel já. To znamená právě i ty luky a takové věci. Tak, co ty XPčka, pokud je to AI, to tady přes chvíli pěkně. Tak jo, tak to se hodí. A my jsme na tom s těmi Blazerody, teda už je to lepší. Už jich je 7, jich potřebuji 8. No, tak ještě chvilku. Je to tady veselé. Tady si udělám nějakou asi ohrádku, abych tu mohl stát a nefoukalo mě to pryč. Teoreticky nějakou takovou, ale to není zrovna úplně mimo. To mě asi stejně, no, díky tomu, že mám ty boty, které zvládají 2 stupně. A když si to tady udělám, tak přesto neuvidím. Asi to udělám skladěné potom. To jsou další ty rozemleté Blazerody. Si můžu vzít a ten ukouzlený luk taky třeba. A jak to vypadá, jo, měly by vznikat. Podívat tady, jak tu budou se objevovat věci. Kostlivci. A blazer, takže jo, takže už bych mělo být 8. Mám 10 blazerodů. Mám. Tak a jdu zpět. Jo, takže tohle už jsem pořešil a zase nemám místo. Tradičně budu mít věci teď všude. Bude v tom hrozný chaos. Až skončím natáčení, tak si v tom musím udělat pořádek. To žralo i diam. Jo, vlastně žralo. Kvůli tomu jsem je bral, že? Asi, jo, mám asi poslední 2 diamanty typuju. Tak, tady už se to asi všechno domlelo a nachystalo, takže teď už to snad všechno vycraftím. A potřeboval jsem taky obsidián někde, takže otázka, mám-li já obsidián?
To si asi moc nepomůžu. Tak jo, mám 2, potřebuju 4. Takže jdeme kopat někam obsidián ještě do podzemí. Kyblík vody mám, takže si tam někde zaliju lávu a zkusím ještě obsidián. Láva. No teď nevím, paxel, jo, můžu, je tam zelená fajfka, to znamená, že s tím nástrojem, který mám, to jsem schopen těžit. A já bych to udělal ještě takhle, že bych na to zkusil hammer a tím to nejde, protože je bronzový a to musí být nějaký lepší, dobře. Tak, osmíový paxel hold. Tak jsem natěžil obsidian a cauldron a vrnu a enderperly. Enderperly mám, cauldron potřebuju železo, které jsem si někam odložil. Budu potřebovat 2 cauldrony, což mi nevíde asi těsně. Jeden a ještě trochu železa. Trochu železa musím vzít kde. Mám těch želez víc, nebo jak jsem to vymyslel. Tady je iron ore, já jsem ho tam chtěl nechat rozemlít, jo, já jsem ho rozemlil, jo, teď ho musím zpracovat na ingoty. To znamená, že chci furnace režim a já nevím, půlku asi jenom, já jsem na něco chtěl ten dust. Já ho můžu použít, no, ten se mohl použít na ten, na ten invar, ale já jsem si už převedl na ingoty ten, jo, to už je invar. Jo, takhle, no, dobré, chaosím, OK. Jo, on to poslal hned vedle, ale to nevá, 8 jich zatím stačí. Takže druhý kaldron. Na druhou nádrž, dají se stekovat, dají, a vlnu. Vlnu zde. Ender tank, 2 kus akorát, stekujou se, paráda. Tak, ender tank máme a teď to dynamo. Dynamo magmatické, tady invar gear, 4 invary a železo, furt to železo. Jedno železo a já jich budu potřebovat, ne compression, magmatic, budu potřebovat 2. Plus ještě 3 ingoty invarové, to znamená 8 plus 3, 11 invarů, to mám v pohodě. Ale železo potřebuju ještě jedno. To je hospodářství, tak na doraz, vším šetřím, přesně mám všech těch materiálů těsně. Takže uděláme si 2 kolečka. Invarová. Zuzana Navarová. Kolečka invarová, tak to, kde jsem potřeboval ten diamond, a to ještě asi nebude vlastně všechen invar, protože to máme redstone, ale tady bude ještě stříbro a 2 redstony, redstoneu mám zatím dost a stříbro bych měl mít, když ne ingotové, tak aspoň nemám, jo, tak aspoň nakopané. Takže si zase ještě stříbro, silver ore. Toho mám vyloženě hodně, takže si zase vezmeme půlku, namelu a zpracuju. Takže kde jsem ho dal? Stříbro dáme sem a tentokrát ho chci převést na ingoty, takže tady dáme push. Tak, 2 stříbra, pěkně, pečou se. A jdou sem. Pojď. Peč to. A máme stříbro. Tudíž redstone. Já budu potřebovat asi časem, ale zatím ne, nebudu si dělat hned 2. A teď by to mohlo jít. Co tu chybí? Redstone? Ne, redstone mám. Jo, přebývá tam redstone, jasně, ty jsou tam z minula. Už tam bylo, aha. Jo, magmatic dynamo.
Tak, hurá. Kraftící anabáze. Takže máme Endertank, máme Magmatic Dynamo a ještě budu potřebovat pumpu. To mi vůbec nedošlo. Takže pump. A pump je vícero. Základní byl kraftovat, aby šla použít taky klidně, proč ne. Pak je tu pumpa někde z mechanismu, kterou nevidím. A já bych chtěl, a teď nevím, Ender Thermix to jmenuje, to vypadá složitě. Ta bude chtít obsidian s Ender Perlama, což bych zvládl, ale je to ona, myslím, že to je ona, Ender Thermix Pump, jak se to ještě jinak jmenuje, to bude ona. Takže tu si chci vyrobit. Bude mi to stát Dynamant, bude mi to stát Hafo Obsidianu. Jo, vlastně Hafo ne, protože ono to vyrobí 4 a mně stačí, ano, mně stačí 4. Pak to bude chtít Iron Pixex, to bych zvládl, Iron A of Ender taky zvládnu. Dobré, takže tohle si vyrobím. Tak, Ender Thermic pumpa hotovo. Uf, to je šílené. A tak, teď dám tam tu pumpu, potřebuju nějaký generátor, který umí s lávou právě, takže bych zkusil Combustion Engine. Třeba. A pak bych potřeboval asi nějaké trubky na kapaliny. Což by mohla být cobblestone fluid, wooden fluid, ideálně ne ty buildcraftové, protože ty potřebují takové ty dřevěné právě trubky jako předstávku, ale jiné asi nemám, že bych si ještě vyrobil schválně kapalinovou trubku jinou, mohl bych se podívat. Když bych použil třeba z mechanismu, mili bakety za tyk nějaké, tak kdybych chtěl tuhle, tak mi stačí, aha, potřeboval bych steel a ještě k tomu bucket, tak to vám na to kašlu. A co takhle thermal dynamic trubky, tahle je na energii, flux ducty, to je struktura, tahle svítí, to jsou item ducty vysokých frajeřinek, tady ne, to jsou RF, item ducty, kde jsou, tady je temperate, jenomže ta se rozbije, když je horký obsah, což na lávu nelze. A taky tady libovolná temperatura, hardened, tu bych vyrobil, fused quart mám a zase dva invary, ale budíš, a bude jich 6, ty bych použil, dobře. Takže dva invary a hardened glass. Hardened glass jsem si před chvíli vyrobil a invaru mám taky ještě dost. Vyrobil jsem si omylem, jak jsem tam dal ten, teda fuse quartz, jak jsem tam dal ten, tady ten nether quartz. Tak to zkusíme takto a dva invary, já snad mám je. A možná k tomu budu potřebovat ještě i to servo, abych to dokázal z té pumpy vytahovat pro jistotu. Iron, redstone, nuggety, ježiši a sklo. Tak to zatím kašlu, ale já možná mám ještě i tady. Když se vyrábějí dva naraz, tak bych tu ještě jeden ten mohl někde mít. Protože pokud vím, tak jsem použil asi jenom jeden zatím, ne? Nemám tu někde servo schované? Nemám. Dobré, OK, budíš. Uf. Tak, jak to vypadá? Já to jdu zkusit zapojit a zjistím, co mi chybí. Prostě, jdeme do nedru. Jo, jdeme do nedru. Já si označím, tady mám někde toho blaze, takže si ho pomocí vlnovky označím hvězdičkou. Jo, tady vidíte, hvězdička se u něj objevuje a když je označený hvězdičkou, tak pak je k dispozici tady v té rychlé volbě na rychlo. Tak doufám, že teď začne pršet, jsem optimisticky to ještě venku se změnil. Tak a jdeme do nedru umístit tu pumpu. Uf, nekonečný díl, hodina 30 na mé straně, jsem zvědav, na kolik se mi to podaří nastříhat. Tak, takže nějaké velké jezero, paráda, velké jezero je zde, spousta lávy i podle mapy, takže bychom to mohli dát, tady využiju toho výběžku, ne, dáme to tady někde ke kraji. Tak,
Ta pumpa by měla být chytrá, že se dá postavit nejenom přímo nad tu lávu, ale může stát i takhle vedle ní. Teďka dáme do ní ten motor kombasčnový, tak, aby ji poháněl. A třeba nahoru bych měl jít postavit ten endertank. Tak. A teď, když do toho kombasčnu engineu vezmu si jednu lávu a chrstnu ji tam, nechrstnu a budu ještě potřebovat tlačítko pravděpodobně. Jo, lávu nechrstnu, protože mám vybranou takhle. A teď, když s ní kliknu, ne. A když tam dám ten kyblík, tak on si to z toho nevezme. Cholera, cholera. Takže to vypadá, že combustion engine lávu nechce. Je, to je blbý. A nebo čeká ještě na ten redstone signál. Jo, já naštěstí to můžu udělat pomocí redstone torčky. Nemusím teda vypínačem a tak. Co ty na to? Nevezmeš si to? Nevezmeš si to. Tak to jsem se přepočítal. Ale ještě druhé magmatic dynamo bych nerad vyráběl na pohon. Ale asi to tak budu muset udělat. A nebo to zkusíme ještě s tím druhým Stirling enginem. Ale tam si myslím, on nemá nádrž, aby se do něj dalo nalívat. To jsem se napálil. To jsem si pomohl. A torčka je pryč. To nevá, to nevá. Vyrobím si další klidně, vyrobím si ta jedno torčka nebo páčka. Takže to vypadá, že budu potřebovat jiný typ motoru. Takže tenhle se pokusím vykopnout a nezhodit do lávy. Dobrý. Hold sem dám to magmatic dynamo, které na lávu určitě funguje, to víme. Když do něj kliknu teď tím, tak už se rozjede a tady, jak vidíte, se plní lávou ten endertank. Ta pumpa má tu vlastnost, že je speciálně pro Nether navržená. A dělá to, že nepumpuje jenom tak jednoduše, ale v podstatě vezme tu kostku lávy a nahradí cobblestonem. Takže tady se postupně začne vyzdívat cobblestonem prostor. A teď po mně bude střílet ghast a zničí mi tu pumpu. Takže já se za ním stavím, zároveň můžu získat sezíčku, která se hodí. Zrovna dokonce šikovně, že nespadne asi do lávy a mám jí dokonce i padla slza, výborně. Tak no a takže tady teď máme sice teda zdroj, jo a ještě dokonce pokud se nepletu, tak tahle ta pumpa ještě má v sobě chunk loader, že si nahrává ty chunky, které potřebuje, takže když já se teď z Netheru odletím, tak normálně by se vlastně ten Nether jakoby unloadnul, že jo, a ta pumpa by tady nepracovala, ale ona je chytrá a zařizuje si, že ty čanky jsou trvalé naloadované, které ona potřebuje ke své funkci. Takže tady v Netheru, i když tu bude sama bez hráče, tak stejně bude fungovat. A tady to Magmatic Dynamo, co to dělá? To, no to tam přibývá mu energie, ale tady té lávy je málo. Takže my ještě potřebujeme to zapojit tak, aby to zároveň tou lávou napájelo to dynamo a to by mohlo jít například, tady tu torčku asi nepotřebuju, ono myslím nepotřebuje redstone signál a zkusíme tady ty trubky zapojit takhle dokola, jo, paráda, jo, takže teď máme takový nekonečný koloběh, ono to tu lávu čerpá, dává do zařízení, které pohání to čerpadlo a přebytek jde do toho endertanku. Akorát, že teď já si budu muset vyrobit druhé magmatické dynamo a to bylo co? To byly ty spousty invarů, to se dá a stříbro, jo, tak to si vyrobím, to není takový problém. Takže jdu zpět do Overworldu.
neprší, neprší, dobrý, makej, leď, go, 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 tak, hodím se zpátky na člověka a můžu si dát třeba, abych si to mohl dát sem jako generátor, takže tady máme ten druhý Ender Tank, který je propojený s tím prvním, jak vidíte, je v něm láva. Jinak tady ty knoflíky nahoře, tři bílé, oni se dají barvit klasicky květinovými barvami, že na to kliknete, jo, skytky tím práškem. A funguje to tak, že vždycky ty tanky, které mají stejný barevný kód, čili třímístný kód z barev vytvořený, tak ty jsou spolu. Ty sdílí ten prostor, ve kterém je ta případně láva. Takže já můžu mít tanky s bílými flíčky, ty všechny, ve všech bude láva, protože tam v nedru se do tanku s bílými klapkami čerpá láva. Ale můžu si vyrobit jiné tanky, které si třeba obarvím na tři modré a do těch budu těžit vodu. A zase ty, co mají modré, uvidí vodu, ty, co mají bílé, uvidí lávu. Jo, jsou oddělené. To samé tady funguje i s enderbednama. Je tu enderbedna, která má taky tyhle ten tříbarevný kód a zase ty bedny, které mají stejný, tak mají společný úložný prostor v tom hyperprostoru, řekněme. No a já mám teďka endertank a potřebuju teda už jenom ještě jedno dynamo. Takže jdu vyrábět dynamo. Takže mám magmatické dynamo číslo 2. To můžu dát výborně, správně se otočilo a teď tady je kolečko, kterým se dá přepínat ten endertank, že umí sám vypouštět ty kapaliny. Takže když ho teď pravým kliknu, tak začne vypouštět kapaliny do dynama, které začne vyrábět energii a vyrábí jí schválně, tady by to mělo být pěkně, maximálně 80 RF, čili vydá za dva ty. Ale s čím souvisí, proč 80, kdy zatím tu jede těch 40 svých nějakých, řekněme, spíš. Asi tady se dají dát pak vylepšováky ještě, upgradey, které zrychlují, zlepšují, takže asi potom tam dává těch 80, teď dokonce jenom 20. Takže nevím, s čím to souvisí. Možná jak se nabíjí tou energií, tak zpomaluje. Co ta kostka? Ta má 200 pořád, ta se nějak nenabíjí moc. Tady mám podezření, že to moc nefunguje, jak má. Uvidíme. Ale teď tady mám tím pádem takový docela nekonečný zdroj energie. Proč to ale teda... Jo, už se to zastavuje samo, protože už je to asi skoro plné, ale mělo by to být schopné do té kostky dávat energii. Tady si myslím, že mám nějaké divné zapojení. Vstup, výstup mám. To snad by tak mělo být. Tady to má výstup, tady to má vstup a mělo by to fungovat. Nevím, co se tady s tím děje. To ještě vyřeším, prozkoumám. Tyhle ty jsou plné a tady jede strašně malým výkonem jenom 8 RF. Jako by to do toho nechtělo cpát. Když bych dal jenom teda, když zrušíme výstup, nechám jenom vstup, tak se začne okamžitě plnit. Zajímavé. Když tomu dám jakože neutrálně, ani výstup, ani vstup, ani disable, dá se něco takového tam nastavit? Nedá. Buď to musí být vstup nebo výstup. To je blbý. Takže když dáme vstup, jo, tak kostka se perfektně nabíjí. Rychlostí 200 RF. Ten systém je mu schopen teda dodávat rychlostí 200 RF za tyk. Tady ten ale evidentně moc ne. Dostává to od někud jinut. Jsem lehce zmaten, ale vyřeším, do příště vyzkoumám. Ale tohle by mělo být teda docela solidní zdroj energie, že by mi to mělo dávat až těch 80 RF za tyk a vlastně lávy je v nedru strašně moc, takže by to mělo dlouho vydržet dodávat. Takže ještě se jdu podívat, sice v noci, to není dobrý nápad úplně. A jak to tu teda vypadá? Podle zvuku to těží, opět furt jenom to listí, jak to vypadá, tady už je stek jablek, tady už máme 9 steků, tak to je pěkné, tudíž tady by to mělo být dost plné, ale momentálně to všechno jede pravděpodobně do té kostky právě tam na základně. Tady už taky se to plní saplingy úspěšně. Tady se zase nestihlo, tady asi přijel velké množství dřeva a nestihlo se z toho... Oh, creeper, ten mi tu chyběl, výborně, nádhera. Jo. Pěkně. Dobrá, takže víte, co mě čeká, oprava zařízení.
Uf, dneska to bylo dlouhé, zmatené, no uvidíme, jak se to povede sestříhat. Tak se mějte.